get some tequila. Takže ahoj lidi, já vás vítám u dalšího videa a já vám neskutečně děkuju za 20 odběratelů a za vaši podporu, kterou píšete pod videa, například k videu Play Together, nebo třeba k aprílu aktualizaci a velikonocím, nebo taky pod Dobrovždy vítězí, to je taky docela oblíbený a hodně lidí tam píše, ať to natáčím dál. A pak vám neskutečně děkuju za těch 20 odběratelů. Někomu to může připadat, že je to prostě nic, jo? Ale zkuste si prostě v dnešní době natáčet. A mě i malý čísla dělají radost, vím, že už jsem to říkala. A nebojte, už zase budu natáčet, já jsem nemám problémy s programama, kterými pracuji, ale táto to vyřešil, tak v pohodě. A pak vám děkuju za tu podporu a ke konci videa vám napíšu moje video, který má 3 videa, který má nejvíc zhlédnutí. A určitě budu natáčet aktualizace, protože vím, že jsou hodně jako potřeba, nebo tak, že ty lidi se na to rádi kouknou. Já mám ráda taky aktualizace a když si je můžu přečíst na tom internetu, takže vám prostě budu říkat aktualizace. A fakt děkuju za podporu, vím, že to říkám několikrát, že prostě je to furt dokola. A třeba se někdy dostaneme i k vyššímu číslu. A jestli chcete, nebo takhle, ne jestli chcete, můžete napsat něco dolů do komentářů, co si myslíte, tak. A můžete to rozhodně lajknout a pokud mě někdo nezná, tak se koukněte na moje videa. A to je asi tak všechno a fakt vám děkuju, takže možná dneska vyjde nějaký video a čau.